Dobrý den. Dnes se podíváme z dálky na jeden most a velmi zblízka na dění na Ukrajině. A taky vám můžeme slíbit, že už nikdy neuděláme z nejslavnější české vražedkyně Olgy Hepnarové Evu Hepnarovou, jako se nám to stalo včera. Stane se. No. Tohle jsou Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Vraťme Británii do doby kamene. Ruské rakety to dokážou za pár minut, vyzývá ex-diplomat. Nehledě na své reálné výsledky na bojišti, Rusové nadále nešetří pompézními výhruškami. Realita je přitom taková, že jediný, kdo se zatím v Británii vrátil do doby kamene, byli ruští oligarchové, kteří už zase v Moskvě opékají sněžné veverky na táboráku. Naše muže zradili, zoufají si manželky obránců Azovstalu. O pomoc prosí papeže. A papež Ukrajinkám vzkázal, ať si to jdou vyřídit do Bruselu s centrálou NATO, která za to stejně za celé může. Pakliže se ty nebohé ženy budou chtít domoct nějakého reálného výsledku, jako reálnějšího než papeže, tak bych asi příště radši zkusil brumbála. Na to koleno bych potřeboval tekilu, žertoval papež, který ostatně umí vtipkovat lépe než tenhle chlápek. Vláda teď už doopravdy musí obracet každou miliardu opatrně, doporučuje ekonomka Zamrazilová. Jak se říká ve Strakově akademii, dobrá hospodyňka i pro 100 mega přes plot skočí. Obracet každou miliardu opatrně je skvělý termín. A také se zdá, že je to dobrý plán pro období krize. Mezi ekonomy také známý jako anti-Schillerová. Podle bývalé ministryně, která v kruzích regulérních ekonomů nebyla nikdy moc oblíbená. Což jí ale nějak nevadilo, jelikož jejím cílem vždy bylo svou fiskální politikou oslovovat primárně důchodce a rapery. Němečtí odpůrci očkování prchají do Jižní Ameriky, žijí zde v zeleném ráji. A to je prosím poslední a definitivní důkaz, že takzvaný covid režim nebyl nacismus. Nacisté jsou antivaxeři a tak utíkají tam, kam nacisté utíkali vždy. Případ uzavřen, děkujeme, nashledanou. Momenty strachu u Žilkových. Pro babičku 98 Agáty Hanichové přijela záchranka. Co se stalo? Její 98! Stát se mohla spousta věcí, ale pokud ji nenachytali při šňupání čáry kokainu z holého zadku jamajského striptéra, tak žádná z těch věcí nemohla být moc velké překvapení. Nicméně samozřejmě přejeme brzké uzdravení a třeba dalších 98 let. A pojďme na velké zprávy. Během posledních pár dnů se do éteru dostalo několik nových a zajímavých informací o průběhu ruského speciálního vojenského porodu. A tak se opět vydáme podívat, co se děje na frontě. Ale ne, říkal jsem na frontě, ne ve frontě. Já ale možná tematické si připomenu, že pražský magistrát nám už druhým rokem během slunečních měsíců dost realisticky simuluje infrastrukturu Doněcké lidové republiky. Jediná skutečně znatelná změna na ukrajinské frontě se stala hluboko za ní v rozbombardovaném Mariupolu. V jehož obřích ocelárnách Azovstal se od začátku války celých 83 dní drželi zcela obklíčeni ukrajinští obránci. Což z nich dělá ty nejtvrdší chlapi široko daleko. Hned po tom týpkovi, co Vémolovi spal se ženou. Obránci už nadále reálně neměli, jak se bránit. Byli zcela bez zásob a do toho měli desítky těžce zraněných v absurdně šílených podmínkách. Nyní na pokyny prezidenta Zelenského složili zbraně a jsou Rusy evakuováni. Evakuované bojovníky z mariupolských oceláren chce Kyjev vyměnit za ruské válečné zajatce. Po včerejším odvozu zraněných dnes odpoledne vyjelo na okupovaná území dalších minimálně 7 autobusů s ukrajinskými vojáky. Je to tak, Ukrajina má prý s Ruskem dohodu o výměně zajatců, která by se měla vztahovat právě na bojovníky z Azovstalu. Jediné, jak by se to mohlo pokazit, by bylo, kdyby Rusové lhali.
což však nemá žádný precedent. To se nikdy nestalo. Nezbývá tedy než doufat, že to skončí dobře a hrdiní obránci se budou moct vrátit ke svým rodinám. A pakliže budou potřebovat najít práci, Ondřej Brzo Bohatý poslal batalionu Azov nabídku, zdali ho nechtějí chránit během současné fáze bezbřehého hněvu Taťány Kuchařové. Nebezpečí prý srovnatelné s bombardováním mobilním raketometem Grad. Nicméně, zdá se, že ani ruská druhá fáze speciální vojenské operace na Donbasu nepřinesla žádný znatelný úspěch. A tak se zdá, že Rusové přešli do fáze třetí. A tou je loupení obilovin. Rusové kradou na Ukrajině obilí a snaží se ho prodat. Odmítl je Libanon i Egypt. A když vás odmítne Libanon a Egypt, prakticky vám už zbývá zkusit akorát Somálsko, Islámský stát a obchodní federaci. A ještě by teda možná stálo za to zjistit, zdali Jiří Písařík náhodou z energetiky nepřesedlal na kšeftování s obilím. Ale upřímně, nikdo jiný od vás tu krvavou ukrajinskou pšenici rozhodně nekoupí. Existuje teorie, že se jedná o zákeřnou ruskou pomstu ukrajinským farmářům. Ti totiž, jak známo, po celou dobu konfliktu využívají své traktory ke kradení ruské těžké vojenské techniky. No a tak teď Rusové využívají těžkou vojenskou techniku, aby Ukrajincům kradli pšenici. Hold, každý si troufá, na co stačí, že jo? Ruská speciální vojenská operace se v tuto chvíli proměnila na moderní loupeživou výpravu. A vrací se tak ke kořenům vikingských zakladatelů svého státu. Teda s tím rozdílem, že vikingové byli ve své době celkem obávaní válečníci. Taky si říkáte, že se na jednu z těch dvou věcí mohli klidně vysrat? Faktorů přispívajících k tomu, proč se Rusům v bojích tak strašně nedaří, je mnoho. Nyní nám však byl odkryt jeden doteď neznámý. Putin dělá práci plukovníka. Mohlo by to vysvětlovat ruské neúspěchy. Putin se prostě vojákům sere do práce, a to i těm na nižších šaržích. Dost z nás v práci určitě zažilo šíleného mikromanagera, který vás buzeruje kvůli tomu, že podle něj špatně používáte sešívačku a třikrát denně mění provozní řád kancelářské kuchyňky. No, tak teď si to představte v zákopu, kde vám nad hlavou létají šrapnely, kulky a krouží Bayraktar. Abyste si dokázali představit, jak takový mikromanagement na frontě vypadá, podařilo se nám získat exkluzivní záznam z prvního pohledu ruského výsadkáře, který je v akci instruován přímo od Vladimíra Putina. Dělej, běž, vystup, levou napřed příště, jo? Vzal si svačinu. Viď, vzal, že jo, doufám. Bacha, řekni jim, ať se takhle nesrocujou, teď je to hrozný, takhle to. Hele, vytáhni už radši bouchačku. Ty nemáš bouchačku? Ty chceš střílet, když nemáš bouchačku? Tak tam hoď aspoň granát, ty vole. Hele, řekni tomu vrtulníku, ať vystřelí světlice. Ještě ho trefí, sotva přistál. Vy jste parta, se v tom bunkru možná fakt zastřelím, ty vole, to není normální. Další příklad Putinova dementního mikromanagementu je střílet rakety po letadlech těch pár světových hráčů, kteří se zatím zuby nechty snaží být neutrální. Jako je třeba Izrael. Ano, nejdřív jim řeknou, že Hitler byl Žid, pak že oni jsou antisemiti. A teď začali ostřelovat jejich letadla. Rusku se totiž tak náramně daří, že potřebuje, aby se do konfliktu na straně Ukrajinců přidal i stát s největší historií nakopávání zadku přesilám od bitvy u Termopil. Je to skutečně tristní až absurdní situace. A vychází najevo, že některým ruským pohlavárům to na rozdíl od Vladimíra Putina už začíná docházet. A to jinak rozprostraňuje informace o tom, o jakomto morálno-psychologickém nadlomě vojenských sil Ukrajiny, že jakoby tam čutlini blízice nastrojení k jakomuto přelomu i tak dále. Vše to, jak говоря, не соответствует действительно. Конечно, есть отдельные частности, пленные, подразделения некоторые, но это частности. А смотреть, как мы только что говорили, надо всегда на дело в целом. А в целом дело обстоит так, что... Но в принципе... это частности, которые определяют то, что происходит в целом. И если уже несколько частей объявили об отсутствии финансирования, оружия, то это тоже имеет значение, тоже нельзя оставлять за скобками. Ano, в Русску се до висилани главного пропагандистического канала достал безопасностный отборник, который всех не překвапил тем, что ситуацию настинил více-méně таковой, яка є. А přestože се Михайла Йилкова, тамні руска Михайла Йилкова, превелице снажила палит антилогическими аргументами, как
Když se pár ukrajinských vojáků vzdalo, vzdávají se tedy všichni, on svůj pesimistický vzkaz národu stejně přednesl. Bezuslovno, no situace z obšestrategických pozicí sestojí v tom, že vraženy síly Ukrajiny mohou podstavit pod ružjo 1 milion člověk. A oni o tom sami говорят, що для нас никакой сложности в том, что мобілізувати 1 мільйон чоловік, нет. Весь вопрос состоит в том, насколько они смогут обеспечить эту армию современным вооружением, военной и специальной техникой. Собственными силами они, конечно, ничего бы не сделали, но учитывая, что вот-вот заработает ленд-лиз, а сопротивление одного единственного сенатора все-таки будет достаточно быстро преодолено. И учитывая то, что в полном объеме заработает европейская помощь, так что вот миллион вооруженных украинских солдат, вот это надо воспринимать как реальность ближайшего времени. И это нам надо учитывать в своих оперативно-стратегических расчетах, что ситуация в этом плане для нас будет откровенно... Ано, ситуация се про не згорши. Což bude zajisté velmi silný kontrast k tomu, jak to pro ně vypadá teď super. Hele, v tomhle případě bych Rusům doporučil užít si to grandiozní dobytí Azovstalu po 3 měsících, nalosit si ještě pár pytlů pšenice, ten Izrael moc nesrat a pomalu se začít pakovat domů. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě a tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.